Dámy a pánové, vážení přátelé a diváci, čeká nás poslední zápas dnešního hracího dne číslo 1 v rámci Rumble Stage MSI 2022 a bude to duel mezi PSG Talon a T1. Je to zápas, který by měl být docela fofr, měl by mít docela jasného favorita. PSG dneska už vlastně mají splněno, protože vyhráli ten nejdůležitější zápas pro ně proti Saigonu. Vlastně oni stejně budou hledět hlavně na to, jak hrají EG, jak hraje Saigon Buffalo a jak hrají právě oni. T1 tak ti dostali docela tvrdý zásah od našeho domovského G2 eSports, takže tam jsme měli obrovskou radost. Uvidíme, jestli teď budou zranitelní, ale proti PSG to už by byl gigantický šok. Jo, je to tak. To asi nikdo neočekává, i když T1 prohráli tu jednu hru, tak to asi není úplně tak, že by to zmenšilo naše očekávání od T1. Spíš nám to ukázalo, že G2 jsou tým, který může T1 porážet, ale T1 jsou samozřejmě pořád skvělý tým, který za mě zůstávají samozřejmě tím favoritem na výhru. I přesto, že prohráli to jedno hru, protože jako všechen poklon na G2, ale nejvíce ukáže v těch bojo pětkách, na které já se těším úplně nejvíc. Takže stále tou boje tak trochu David a Goliáš, je on stále velký favorit. PSG nejvíc respektují Lušna, mám teda na blue side, takže PSG už mě nechce Lušna first pickovat. Caitlyn, T1, pokud některý tým umí zahrát, Caitlyn botlinky, třeba s Luxkou, tak je to zrovna dvojice Gumeo Shikeria, takže tady je velký respekt na tohle lane dominantního Marksmana. Twisted Fate, toho se taky Faker nezahraje. T1 se zbavili Wukonga, což je tradiční, ale pak Rakan i Vex, takže zamířili trochu víc pro ty specifické picky. A hry loknutá pro Baye na midlane, to je velká klasika. Pro PSG teďka otázka, s čím třeba bude Faker odpovídat. Co on má připravený? Do hry si to bude nějaký Sylas, já mám třeba pořád Veigar, ale to není něco, co úplně třeba u T1 vydáme. Nebo půjde Faker pro nějakou jeho klasiku. Je tam ještě ta možnost třeba Zoe, kdyby chtěl jít pro tuhle odpověď, kterou vydáme docela často. Kalista půjde pro Gumayushiho. Se nechám líbit. Je to tak, to je něco, co si musíme užít, že jo, protože Kalistu jsme tady dlouho neměli, teď tady máme vlastně takhle jako sezóně na jeden turnaj a pak se nám uvidíme, jestli vytratí nebo ne po 12 tisíce, tam samozřejmě těch změn bude strašně moc. Ale Kalista, tak je tady čem, kterýho já vidím hrozně rád, je to ta early agrese. Je to pak ta zajímavá možnost iniciace a T1 tak si ještě podrží ten mid, možná až potom na tu poslední rotaci, aby Faker viděli ty další dva piky. Je to Graves, který nejspíš zamíří pro Onera, ale mohl by zamířit i pro Zeuse, samozřejmě těch možností pro Gravese. Je tam víc, PSG neotálí rovnou, tam havrují Lisena, který by mohl jít pro Johanna, i když Viego. Teď jsem to chtěl říct, by za mě byl lepší možností v rámci té pojistky a to, že z Ahry. Máš ten setup klidně i do early a je to za mě prostě víc safe pick proti týmu, jako je T1, je to tak, je to nakonec Viego pro PSG Talon. A teď velmi pravděpodobně uvidíme nějakého prioritního supporta a nebo bychom mohli vidět klidně i topaře, Marksman taky by mohl být reálnej do té odpovědi. Já čekám o nějaký prioritě, přesně jak jsi správně řekl, třeba u Gwen, kdyby si PSG mohli jít pro tuhle prakticky jistotu. Teď místo toho teda přichází Kennen, OK, proč ne? Je to i něco, co třeba zůzraje, takže je takový takeaway oproti T1. Je to tak a už tam vidíš Kalisto a Gravese, to jsou dva docela short-range šampioni, takže tam Kennen může docela nadělat paseku v těch teamfightech a Kalista nemůže jen tak veselé chodit dopředu, protože tam bude ta velká hrozba v podobě Slicing Maelstrom, ultimátky Kennena a Zoe Loken, jak ty jsi tak trošku předpověděl, že to je něco, pro co by Faker mohl jít vlastně. Takže dneska nám to třeba ukázal Caps, že ta Zoe může fungovat slušně do té hry, než by jí to asi nějak přijížilo, ale zkrátka Zoe je taky playmaker, je to champ, který může držet krok s tou hry a také nacházet ty agresivní potečky, otevírat ty situace a samozřejmě to já si nechám líbit. Kombinace s Gravesem, jinak hodně fajn mít takhle ty dva champy, protože Graves má dobrý follow-up i na to bublinku už tam máš dobře mixnutý poškození, ať už ten Graves půjde na top lane nebo do jungle, spíš bych ho asi čekal v jungle. Jace byl open, taky jsem chtěl říct, ale Zeus nakonec se na něj nedostane, protože PSG ho teďka zabanujou, bez pochyby nejlepší šampion top lanera T1. Je to jako nejlepší Jace na světě, si myslím momentálně. Nejlepší Jace na světě, tak to je hodně zajímavý statement, protože samozřejmě nástupce Shy, korejských a čínských Jaceů, jako tam je ta, ježišmarja, teď mi vypadlo to slovo, konkurence, to je správný slovo, opravdu obrovská, že určitě i v rámci toho, jak si třeba zhodnotil právě Shy, teď na straně T1 přijde první pick té druhé rotace,
A ten by asi měl podle minimálně té priority už fakt na toho supporta. Nevím, jestli OK, že by fakt chtěli toho supporta vzít jako posledního pro Keryu. A že by takhle moc fokusovali tu linku Unified Kaivings. Zase na druhou stranu, já to chápu, protože ty tady už máš otevřený od toho Kennena, že jo, jako to jo. Ale já jsem pořád očekával, že v rámci i té jako celkové kompozice, že by tam stejně mohl přijít tento planer nakonec. I v rámci prostě toho, co uvidíme kompletně. Ale ne, tak takhle to samozřejmě taky dává smysl, je to pohodě. Je to i velký respekt na Unified a Kaivinga, nic, co by tady chtěli uspěchat. Žádný i třeba takeaway tady prostě nevolí, prostě si počkají, proto teď Unified bude moct zamířit pro Tristanu. A Kaiving teďka pod nějakého prioritního supporta, moc jich tam nezbylo. Z těch iniciačních je tam třeba Rel. Protože Leona, Nautilus a Rakan jsou všichni pryč, takže z těch, co jsme viděli, tak Real, která je mimochodem dobrá s tím Kennenem, je to i něco, co T1 zkoušeli ve hře proti G2 eSports, ačkoliv to nedopadlo dobře, v rámci nějaké utility, tak je tam Karma pořád otevřená, kdyby si chtěl Karmu kombinovat s tím Viegem, tak by to taky mohla být možnost, PSG tak teď rozmýšlí, nakonec berou tu Real, nakonec přece jenom ta iniciační možnost vyhrála, co teď T1, tím trošku přišli o možnosti té Kalisty. A se tím supportem dopředu. Mm-hmm. Alistar, baby? Jo, Alistar se nabízí. Já jsem uvažoval o tom, že by PSG sami vzali Alistara, protože Alistar je docela fajný do Kalisty, protože je prostě vždycky může jednoduše nabrat s tím kombem a takový, že Kalista se může jednoduše vyhýbat tomu Ninji od Real, než od Alistara. Nicméně Gragas to nakonec bude. Okay. To si pamatuju, když se hrála Real, tak občas jsme viděli toho Gragase na support pozici, protože on může dobře zrušit ten engage a má dobrý disengage. Takže tady nakonec, i když T1 šli brzo pro ten Kalistar pick, což by znamenalo nějakou agresivní linku, tak jde vidět, že T1 udělali možná trochu krok zpátky, kdy si řekli, OK, máme Kalistu, ale už máme na topu Iralku, pro kterou chceme hrát, protože tam jsme si získali ten dobrý counter matchup, takže pickneme něco, co bude trochu víc safe, čím, když bude potřeba, tak budeme hrát opatrně, a to si myslím, že ten Gragas může poskytnout, ale samozřejmě Gragas má i ten setup, jde to na obě strany. Ale co se týká té čisté 2 a 2, tam bych asi favorizoval tu Tristánu Serel. Hlavně my jsme mohli vidět, že ta Tristána je velice slušná odpojí do Kalisty. Kalista, jasný, early game, marksman, pomalu poškození, ale jako Tristána s tou bombičkou. Na to si vždycky musíš dávat pozor, ten all-in potenciál, co má Tristána, je neskutečný. No tak co se týče toho Graga, se mi to líbí mega, je vlastně do Kennena. Je to možnost, jo, která samozřejmě hodně ovlivní pak chod těch jednotlivých teamfightů, přidá to iniciaci, přidá to disengage, s Kalistou to funguje dobře. Tak jo, pojďme se mrknout, jestli PSG Talon budou mít šanci využít toho prvního zavání T1, jestli T1 třeba budou trošku shaky, jestli tam bude prostor na to je vůbec nějakým způsobem potrestat a nachytat na švestkách, protože PSG Talon, tak ti dneska už můžou být v klidu, jak už jsem řekl, mají odpracováno, hlavní pro ně byl ten duel se Saigon Buffalo, který nebyl vůbec jednoduchý, mimochodem, tam i to ukončování hry, tak bylo hodně perné, ale vyšlo to nakonec dobře. Teď tady čeká o poznání horší oříšek, jeden z těch dvou největších favoritů na celkové vítězství, možná teď už i ze tří. My jsme viděli, jak hrají G2 eSports, ale BO5ky samozřejmě budou o něčem jiném. Jdeme na to a začínáme Cloud Drakem, to už nám teď ukazuje, že třeba i ten tlak na Drakea jako na objektiv bude stupňovaný. Je to tak, Faker. Právě stejný setup za Zoe do Ahry jako Caps, takže Electrocute, Ignite. Kariašo tady si se dropnul var do PSG, ho mohli koušet potrestat, ale taky neměl úplně všechny napsat dispozici, takže PSG radši budou hrát safe. Pro PSG hlavně důležitý, že oni viděli, že Karia pokládal tu vardu, nebo oni teda přímo neviděli tu vardu položenou, ale můžou odhadnout, že jako asi tam tu vardu dával, on by to mohl jako Karia ještě nějak fejkovat, hrát nějaký složitý mind games, ale takhle PSG ví, dobře, když budeme na jungler na riadku, do té doby, než zmizí ta varda, což oni si můžou jednoduše natajmovat, tak bude Johan spatřený a hlavně je o té vardě vědět a pak už kolem toho můžeš sebecky hrát. Nějaká taková varda od PSG úplně nepřišla do enemy jungle, takže tam nebude zase tak jednoduchý třeba odhadnout ten pathing, který jde on air, protože když se podívám vlastně na obě lenky, T1 ti se nejspíš ukážou takhle brzo během ta lane phase, takže tam je jasný, že nelíšovali, ale i Zeus nelíšoval, takže tady PSG nemají úplně jasnou informaci o tom, kde Oner začínal v jungle, jestli na redku nebo na blůčku. A Oner, tak ten se teď bude stahovat do botside, která samozřejmě bude mít hodně prostoru přes toho Gragase, hodně prostoru na setup, hodně prostoru na damage, je to samozřejmě Kalista, se kterou to tady bude Gumayoshi řezat.
Kevin s Unifiedem si to vědomují, hlavně znají tu sílu botlane T1 a vidí, že je tady. Každá chyba vyšla velmi, velmi draho. Na midu tak Faker vyhrává ten souboj o druhý level, on se pouští do B. Tohle je Fakerův Ignite, který B má zahnat do báze, má tenhle trade nahnat na Fakerovou stranu. Tohle samozřejmě není nějaký in, tady se Faker nepocenil, on prostě chce mít na té lince prájo. Chce prostě Ahry šikanovat a tímhle způsobem toho mohl docílit, kdyby dostal ještě cooldown na jednu Pearl Star, tak by to mohl být klidně. I pokus o ten samotný kill, Johan tak ten tady vyčistil vrejty a půjde směrem na svou top side. Ignite z Miniona ještě k tomu padá, to je i ten důvod, proč Faker se vůbec neostýchal použít ten svůj Ignite, že tam je ta šance, že to takhle může blokovat. No a Bey, tak ten zatím moc nehraje, má to těžký, má to dost nepříjemně, navíc teď po co jí věží, ona Ahry takhle začátku nemá úplně nejlepší práci, když se Bey snaží s ním dělat co může, přesto tam bude hodně spálených minut. Mimochodem, Ahry je hodně náročná na manu, je taky něco s tím teď momentálně Faker počítá. No a na topside, tak tam Zeus teď dost nepříjemně vyjede Hanabio, tohle klidně může být solo kill, tu si flashne a ještě bude mít to jedno kvéčko. Hanabi, yes. Tohle straight up intnul, jako kluci, sorry a děvčata, ale tohle proti Jeralce si nemůžeš nikdy v životě dovolit. A tohle je naprosto klasická Jeralka. Hanabi získal tu prioritu začátku, na talence nepustil Zuse k minionům a zvonil ho, tvořil si nějakou malou výhodu, no ale pak, když ten Kennen chce crashnout tu vlnu a vytáhne se před tu věž Jeralky, tak samozřejmě ta Jeralka má hodně prostoru na to, aby mohla vyčejsovat toho Kennena. A pak je to čistě o tom, jestli Jeralka trefí kvéčko nebo nikoliv. Kvéčko bylo trefený, Hanabi mám pocit, že ani nepoužil na její svůj stun. A zkrátka, proti Jeralce je to hodně o tom skillchecku. Vyhneš se tomu Ečku, tomu skillshotu, dobrý, z toho tradu nejspíš vyjdeš jako v pohodě, popneš Ečko, dáš tu, ale jakmile je to Ečko trefený, tak může Zeus takhle flashovat. A hledat ten kill, velká výhoda na top lane, Vampiric Scepter pro Jeralku. To už je full build, který momentálně Zeus má. A najednou se ta linka stane o dost obtížnější pro Anabio. Nemá flash, takže pokud Zeus znovu takhle trefí stun, anebo je po levelu 6, kde je ten engage od Jeralky ještě garantovanější s tou ultimátkou, kde jako ulti se trefuje snaději než Ečko, máš pak potenciálně i 3 Qčka, 3 gap closery, tak chudák Squishy Cannon, ten úplně nemá, jak moc si Jeralku dřel těla, to je další Ečko a další dobrý trade Zeus zatím. Tady dává Hanemu na zadek a další Ečko by už znamenalo kill. A tohle je opravdu ta klasická Jeralka, jak se říká, ale ještě jednou na to mrkněme, tohle prostě od Hanabio, strašná chyba a já chápu, že i ten pokus o ten únik s kvěčkem takže jde, ale tady se Hanabi měl trošku spočítat ty staky a jak to vyprokoval proti němu Zeus, protože Zeus to vyprokoval úplně dostatečně na to, aby to další kvěčko měl, tohle byla trošku chyba v tom matchupu. Teď Oner a Zeus půjdou do tohle diveu, Hanabi mimochodem pozice, ve které ani nemá jak dodžovat a Zeus si pro něj dojde, triumf popnutý, ale nakonec přeci jenom přijde trade. Tohle Zeus přecenil, byl daleko od toho, aby utekl z té turret range. A Oner si tak bere ten kill, no ne, ne, nebere, dobrý ještě, já jsem se bál, že by ještě ten Zeus ani nezískal kill, tak Zeus získává kill, tohle v pohodě, ale potom Hanabi získává trade, který pro něj je za mě víc worth, než to, že tam teď Zeus a Oner přišli. No, tohle je worth, sice dobrý follow-up od Onera, tím flashem, chtěl co nejrychleji dát to poškození, ale Ture Tagro už přebral jeho top laner, tím pádem tradenuté killy, aspoň něco, no něco pro PSG, tady Hanabi použil cooldown, aby clearnul tu vlnu, což ve výsledku se jevilo být jako asi to špatný rozhodnutí, protože on tu vlnu neclearnul stejně, takže tady si jako Hanabi moc nepomohlo, o dost radši by měl připravený ty cooldowny právě na ten samotný dive. Mohl si skáče dopředu, po Unifiedovi, dost poškození. A Marksman na PSG, už se nám tam tvoří i decentní CS lead na botlane, pro Gomo je už jo, nějakých 11 CS, ještě rychle prolítneme. Ty XP, další trady na top lane, jasný, ale jako Zeus dostal tu redy, takže to trochu zabolelo, ale stejně, Zeus může toho Kennena opravdu sundat těch 60-70% životů, bez problému, na to stačí ten Jeralčan all-in. A teď tedy Gumayushi společně s Kerryou dál tlačí Kaivinga a Unifieda, Kaivinga a Unified tak ti nebudou mít moc příležitostí, jak najít nějaký dobrý trade současně, protože tady je potřeba si u té Gragas linky uvědomit, že Gragas dává opravdu dost poškození. Proto by to na ten damage prohrávali, přesto tady Kaivinka ale jde flashem dopředu, Guma už je v problémech, týká na něm ta bombička za opravdu velký poškození, přece jenom se ale stáne do bezpečí. A Yuan dostává collateral damage, nedohoří, je na ten Ignite, aby tam Kerry zkusil nějaký šílený play.
Payton taky není chycený, ještě má Spirit Rush, takže tohle asi nakonec dopadne. Pro oba dva týmy smírně, ani jeden kill. T1 Vandal pokračují tedy převaze, která se projevuje především na těch linkách, kdy každá linka vede na CS, a to i v jungli, a to dokonce i na supportovi. To taky na téhle úrovni nevídáme úplně často. Unified teď dostane odchyceno, tradenu to za Fakera. Tady se mi zdá, že to T1 jako chtěli zahrát víceméně for fun. No jako Faker si řekl, a už to kill, už to nebaví. Víte v nějaký kill? Takže Faker jako flashl pro to, aby zabil Unified, a Unified ztratilo farmu. A jinak je to trade killu. Těžko říct, jestli to jako bylo worth, to se týká dostat svou botlinku napřed, tak ano, protože kill si odnesl Bay, takže tady Faker možná udělal takovou víc krmnou věc pro svou botlinku, asi Faker z toho má kill, takže asi v pohodě. Samozřejmě investoval do toho Faker svůj flash, což je potřeba zmínit, ale vidět, že T1 chcou ty killy, nechcou se držet zpátky, 15 goldů, momentálně napřed, Zeus je na tom stále dobře. Na top line tam Hanabi bude rád, když to jako nějak ufarmí a nebude odezdávat další killy. To je teďka Hanabiho cíl. To je jedna V1čce. Je dobrý nějak farmit, vyhýbat se hlavně, to je jedna V1čce proti Edalce, která má silný nákup. Level 7. Faker tady loví možná nějaký ty bublinky, no tam ale rychle. Na kůku. Faker ten portal jump a Carrier. Ten už je na roamu. Klidně by mohl následovat i call na Rift Heralda. Od T1. No T1. Teď tam nakonec asi stáhnou, hlavně v rámci toho pozičního fungování PSG, tak teď momentálně by tam neměl do kontestit a myslím si, že tohle bude Herald zadarmo. Pak dokonce může přijít v čase ta rotace k Drakovi, která už bude s Heraldem a která může být s vytvořeným prajem skrz Heralda. Reakce bude na Gumeushiho, tohle bude dive Marksmana, T1 na botside, ale Carrier nakonec tam přijde včas, takže ani o tom diveu se tady nedám mluvit. A to ještě Guma už je chvilku vypadal, jako kdyby to chtěl naběhnout. Mochodem, oni nejsou spojení. S kým pak je spojený Guma už nebo s Carrier? Nebo je? To takhle na tom spektejtu není ukázaný. Jako oni musí být spojení, ale na tom spektejtu to nebylo nějakým způsobem vidět. Teď Oner vybíhá na bio společně s Zeusem, ten netrefuje Ečko. Pak se na to ještě podíváme. Teď první Drake, který jde pro PSG a nebylo by to ve spektu vidět, že jsou spojení? Ne, Krompe, to je resetl. Yikes. To je smutný moment. No on je daleko, on je s Onerem spojený nebo se Zeusem? On tam má tu červenou šipku, že je daleko od svého spojeného teammate'a, right? Nějaký... Kolem měl se určitě Hill of Blades, já teda úplně nevím přesně, jak vypadá ten vizuální indikátor. Mm-hmm. Nevím, jestli když nám kamera přejede třeba na Carrieru, jestli to bude mít buffet, že byl na něho použitý. Ten spear na začátku, když jsem to neviděl, jestli tam Gumayushi udělal ten obřad bázi a propojil se supportem. Tak to vidíme, až třeba Gumayushi použije ultimátku samozřejmě. Tak kolo se bere. Jestli třeba, jako pořád bych čekal, že je propojen s Carrierou, ale dozvíme se. Dozvíme se, zatím možná i trochu záda, kterou pak když tak rozluštíme a ujistíme se, jestli je to tradiční, protože jako s kým jiným by se asi probal maximálně s RL-kou, ale to bys měl, a tu line phase by to chybilo, že jo, neměl bys jak trochu a tu pasivku. No dobrá, dokonce vlastně máme pro Gumayushiho, to bude Eclipse jako první, takže tohle je letality Kalista. Já sám teďka jako Kalistu vůbec nevídám v solo queue, takže mě omluvte, pokud je to jako nějaká meta na Kalistu a je to ten nejlepší build, ale já to takhle vidím nově a to je asi ta cesta, která je teďka oblíbaná. Prostě letality Kalista, uvidíme kam dál bude směřovat ten build pro Gumayushiho. Ale pokud by nám nějaký tým měl ukázat, proč ta Kalista dneska je tak moc často v banu a proč týmy respektují, očividně ze skrimu, tak jsou to právě T1, takže tady to uvidíme v plné parádě. Začíná toho loket Eclipse, Kalista, nechci říkat nutně letality, protože kdo ví ještě, jak pak naváže Gumayushi s tím buildem na ten Eclipse. Unified tak teď nemá ještě ani náběh na první item ve 12. minutě, to protože ta farma není úplně nejlepší, dostal trošičku punish od Gumayushiho s Carrierou a to je třeba pro PSG úplně klíčový, aby mohli fightit, mít ten jeden item minimálně na Tristaně. Na topside se zase něco chystá, on na Faker, to tam můžou zkusit stáhnout na Hanabiho, ten to ale spatřil, jenomže Oner, tak jde teda hodně od lesa, Hanabi ten nevím jestli tuší, co se tam chystá, nakonec jo, nakonec zůstane stažený.
A nebude punishnutý, může tady padnout i hrát na pláty. A vypadá to, že Yuan tuhle hrozbu svojí rotací vykryje. Máme teda dost pomalej vývoj. Teď to je, řekněme, pozdní early game, než nám přijdou ty první itemy. Je to proto, že ani jeden z týmů tak se do těch fightů úplně moc nehrne. Teď už si dávají hráči PSG pozor, aby nebylo odchycení. Hanabi tady rychle reaguje flashem. Z toho Irelia Ečka. Přece jenom tam padne ten Herald, ale bude to jenom na pláty, skutečně. A jenom na pláty pro Onera, tady budou oba dva hráči vyhnaní. No, Zuse tam ještě nakonec dostane, chce ty goldy, za každou cenu. To by to přece jenom mělo stačit. A poslední plát, dává na topside. Máme 2 minuty do Drakea číslo 2, bude to Hextech, takže tahle jedna silná soula. Nám tam vymizela, možná teď Keria něco zkusí na Unified, ale dobrá rejny čas od Kaivinga a tohle. Gumayushi tedy hodně přecenil Keria. Může dostat odchyceno taky, dobrá odpověď na ten Rocket Jump a Unifieda přece jenom zastavuje, ale tady teda týma jako zapomněli na to, jak funguje Tristana s bombičkou a z Yellow Blade. A jako všechny cooldowny použiješ agresivně a nezískáš kill, protože Unified měl samozřejmě, zavčas reaguje svými samonery, no pak Unified Skywingem sklečtou tu situaci. Jakmile Gragas použil všechny ty cooldowny agresivně, tak tam není nikdo, kdo by zastavil ten real engage. Gumayushi už ji nestíhá ani flashovat a reagovat jako odpověď, to by ho možná ještě zachránilo, dostalo. To je špatné 2-2, ale jakmile Gumayushi byl tou real jednou chycen, Unified s Rocket Jumpem a následuje obrovský množství poškození, tak tam už to nešlo jinak. Faker zkouší něco na midline, Yuan by ho mohl potrestat, ale to je trefený. Faker bude safe a T1 se trochu přecenili. Na botlince důležitý kill, který získává Unified a najednou ta výhoda na botline ta se tímhle vlastně smazala, protože je tam Kraken Slayer, další olej na top lane, Hanabi sympaticky vrátil Zeusovi tenhle trade, ale problém je, že když takhle vytradíš Irelku, tak pak zmáčne párkrát Qčko na menu, ne Airful, protože má botrek. To je velká zábava, to je u týmu znovu, jo, CC tam je, ale výborně, Kaivink. A to bylo Queen, od supporta PSG a jde vidět, že tady byla botlinka PSG sladěná. Jo, to bylo skvělý, i ta koordinace u těch stunů byla obrovská paráda, teď teda Keria využil té interakce, kterou on dobře zná. Se takhle dá odhodit, zastavit Tristana v tom skoku. Keria teď pokračuje, dokonce může facecheckovat do Kaivinga, i když tady by to spíš bylo naopak, další drak se nám spawnul. Oner je tam na cooldown. Teoreticky by tady T1 klidně mohli jít, proto Drakea číslo 2, protože zatím ta rotace z midu není úplně jasná. Yuan tam tráví hodně velké množství času. Onero tady může najít společně s Keriou, tady by klidně mohli jít do nějakého odchytu. Zatím se tak ale neděje. Až teď Keria s Onerem pokračují, Yuan to tušil, stavuje se zpět a přeci jenom to bude drak na zpátek pro T1, takže na draky si to vyrovnáme, 1-1, dozvíme se, jaká bude soula, dozvíme se, jestli ti draci stoupnou na prioritě, jestli tady budou důležitý, protože zatím jsme viděli teda hodně pomalý vývoj, je to Mountain, a Mountain ten samozřejmě velmi důležitý pro oba dva týmy je, no matter what, takže jo, tady se asi přeci jenom dočkáme té priority na dracích a těch větších midgame fightů. Zajímá, jak ta letality Kalista funguje třeba v pozdějších fázích hry, jestli to je nějaký tech, který by to třeba mohl pomoct, protože za mě jako logicky ne, ale myslím si, že minimálně do té midgame to bude mnohem silnější. Faker dává dobrou bublinu, Kaivink není těsně vymazán. Onerův damage nestačil. K tomu, jak slyšíte, trošku nevoli domácího publika, které si přálo mít ten odchyt a klidnější cestu k tomu Heraldovi, ale i tak by ten Herald měl padnout v klidu. Ok, Kaivink je pořád vyhnán do báze, hodně zvláštní engage, úplně nevím, jak se to Kaivink představoval, že tohle zafunguje, že on se jenom dostal mimo pozici, nechytil nikou to ultimátko nad tím crashdownem a pak ani follow-up, jak z BKG na to nebyl připravený, takže tady T1. Na reakce, Faker ještě najde Johana, dobrá bublinka, tohle bude tak za 60%, jo. Slušná pecka, Ignite, nope, no, to nestačí. Auto, tak, no, jako Johan přežije, ale Zoe, co nemá ještě ani jeden item, no, Peneboty proti Viegovi, co nemá žádný Magic Resist, tady samozřejmě bude potřeba trochu do toho Magic Resistu pak i zainvestovat, jinak bude Faker dělat přesně tohle. No, kdyby Faker možná byl trošku víc agresivnější a šel trošku víc dál, tak by to stačilo, když pak se Shayuan stavoval svou ultimátkou. Každopádně skvělá práce z jeho strany, absolutně fantastická výměna a Johan dostal pocítit to, co se budeme zhoršovat, hlavně jako Faker nemá item. Že? Faker, až koupí ten mýtik a půjde do prvního itemu, tak to už bude jiná hitparáda.
Takže především pokus o zapušování té botové věže, který bude úspěšný, 2-0. Na věže pro T1, je to hodně podobný průběh jako proti G2 eSports. Je to prostě pomalé budování výhody. Žádná ale velká výhoda třeba na kily, nebo nějaký situace a skirmiše pro T1. Akorát tady s tím rozdílem, že tady k tomu potání prostě potom budeš mít Gravesa i Relku, i tu Zoe, takže ta hrozba o T1 je tady asi vyšší, než proti G2 eSports, kdy trošku, jak to tady správně řekl Filda, jsme viděli TF incident. No a PSG, tak ti zas po vzoru G2 eSports prostě čekají, no. Je prostě čekají, uvidí do těch prvních fightů, třeba to tam dingne a potom no. Budou mít lepší hru. A PSG věří, že zopakují to, co jsme dneska viděli o G2. Chýlnej comeback, kde G2 měli to velký wombo combo, tady PSG jako žádný crazy wombo combo nemají, ale pořád je tam možnost tak vyskalovat třeba s tou Tristánou. A šampioni jako Rell a Viego, Karen budou vždycky relevantní v té hře. Unified je Marksman a hra je videohru proti Gravesovi a jsou ještě další odchyty, to jsou dva pro T1. Dobrá kaska od Kerry a jsou tu dva odchyty pro T1, potom ale Slicing Maelstrom. Tady to Hanabi zkouší společně s Kaivingem, první kill mu vychází, Gumayushi je v problémech, skáče a kajtuje nakonec povedení a Faker teď půjde do clearu, i když se PSG snažili a vypadalo to chvíli pěkně. Tak to potom T1 zvládají, berou věž na midlane, triple kill jde pro Zuse. A k tomu je push Heraldem, který povede nejspíš ke dvou věžím na midlane. A to je ten power swing, který T1 potřebovali, najednou vedou o 7000 goldů. Vyjdu na topu, 2500 v jungle, též 2000 goldů. Skvělá práce během toho openingu od Fakera a Honora. Tady slovíte znovu. Jak to T1 najdou, Unified se v pohodě jako čistí vlnou, je uvěř, že říká si, to je dobrý, já jsem se a oblinka, collateral damage, nazdar, a pak ještě Kerry vytažen, chytá, zruší dokonce ten Spirit Rush, tou ultimátkou od Kalisty. A i když tady jako PSG to hledali, tak pořád jako to byl exhaustnutý Kennen a Rell, ještě tam vlastně nebyl ani Yuan na začátku toho fightu, to na mě působilo, je trochu zoufale od PSG, kde oni přišlo dva svoje hráče a pak jako, tak teď to zkusíme. Teďka třeba ve třech ten fight vyhráme, hele jako ne. Furt tam byla Heralka a našel si nějaký ten kill, ale od toho se asi nemohl víc slibovat v té pozice, jaké byly PSG. T1 vedou o 7000 goldů v 20. minutě a tady už vidíme ten kompletní damage. 3000 damage od Fakera. No, ta Zoe není vůbec špatná. No to ne, no. Ne, jakože... Tady Faker začal ten fight s Onenem skvěle, to byla paráda, teď možná zůst problémek proti čtyřem hráčům. Víme, že Jirelka dokáže outplaynout spoustu situací, tohle ale bude hodně těžký, hezký juke. Zatím zůst aspoň nedostává damage, zkouší to teď prodloužit, je tam proti pěti, tohle už nebude, trvá to pět dlouho, na Hanabi ho naletěl, ale neudělal nakonec nic. Tady zůst asi neměl ani flashovat, tohle za mě prostě bylo zbytečný. Je to trade turret. Na botu si Faker vezme tier 2, tady PSG vezmu tier 1. Zase jako je to lepší pro T1 celkově. Ten kill je hezký, ale no a oni ani vezmou turret, že jo, PSG. Takže teď už vidíme, že celkově je to prostě lepší pro T1. A je úplně jedno, že tam padl ten kill. Teď si Faker navíc ještě zapušuje. Možná ohrozí Hanabi ho, jo, ohrozí. A tohle trošku smrdí killem. No. Jop, tak Faker zabíjí Hanabi ho, teď naběhne do B a padne. Ale v rámci toho pushy a prája jako Faker. A ještě koupil tohle Drakea. A jo, Gome už je ten zatím neřešil a prostě si došel pro ten neutrální objektiv, ať T1 mají to Drakea zajištěného a zbytečně ho nepouští, třeba PSG, že druhý drak pro T1 se tak ten Mountain Soule. Jinak nakonec ta letality Kalista, o které jsme se bavili, tak zatím tak není úplně letality. Gome už má Shield Bow a má tam pořád ten Dirk, je tam i Rage Knight, což samozřejmě bude asi tedy Rage Blade druhý. Ale je to hodně zajímavý, že má ten Dirk, že by to bylo třeba jenom na linku, jako nějaký tech, že chceš prostě nějaký power spike na inface, zároveň poškození. Teoreticky ano. Tady vidíme obrovský damage od Zoe, do squishy Kennena, Bay aspoň získá. Ale kill, tady Faker to neměl jako obehrát. A tedy trade jen za 1-4 minuty do následujícího Drakea. Rage Blade dokončený pro Gumayushiho, Faker má taktéž dva itemy. Ludens, Horizon Focus. A pene botičky, takže máš tak akorát dost penetrace, aby zdal vlastně všem hráčům true damage, jo. Protože tam je na těch karíčkách vlastně nula magic resistu a toho mountaina máš ty. A zároveň ty ani nepotřebuješ ten Shadow Flame jako druhý, ty tam pošleš ten Horizon Focus, z toho itemu benefituje
docela dost. Za mě, my jsme takový ti enjoyři, třeba rabadonky na druhý item, tak za mě Horizon Focus je taková druhý item levná rabadonka, taková náhrada. Když prostě chceš rychle ten power spike a ono, když ten Shadow Flame tuhle hru není úplně dobrý, tam bys overcapl Magic Pene, tak ten Horizon Focus je fine volt. Je to dobrý, mně se to líbí teď. Tady Keria narazí nejspíš na Johanna společně s BM, ale nepůjde dopředu. Unified Skywingem, tak scoutují ten prostor. Zusa Unified, tady na sebe narazí, Skywing ho odežene. Teď T1 mají možnost jít do nějaké iniciace přes bublinu, ta je ale netrefená, takže se to neděje. Pushuje se pro ně botside, takže nemají kam spěchat, i topside. Na vidu tam je taky Prio, se kterým teď pracuje Bay, takže tady prostě T1 jenom pálí svým oponentům tu farmu. Pálí jim čas a prostor a čekají, až ten Baron bude ready k sebrání. Teď to možná stáhnou, nějaký resety tam hrají roli, oni čekají samozřejmě na Fake Rush, bude mít. To je Rabadon, Faker si tady půjde pro svoji farmu na mid lane. Hra zase nám trošku zpomaluje, T1 se to snaží rád pomalu, nesnaží se dopustit žádnou chybu. A PSG teď můžou aspoň trošku využít té situace, se stáhli a zkusit jít získat vizi, ale T1 s tím pracují perfektně, tuhle hru. Tohle je bublina do odchytu. Faker to ale nebude followovat, tohle mohlo být samozřejmě bait. Unified je si dobře vědomý toho, že musí teď taky pomáhat a chránit svého Kaivinga. A je to zase 5 na 5 stare down. Dobrá bublinka, tady může přijít další pouk na chlesne. Faker to hraje safe. Bez toho follow-upu bay, ale ten je odchycen pedalstar a collateral damage. A ještě barrel tam proletěl, bay může rád. Že z toho vyšel ven, no až na to, že T1 i hned reagují. S kolem toho barona pozor na Hanabio. Ten má velice nebezpečnou pozici za Kennena. Má flash, má slicing maelstorm a má dva itemy. No tohle je od Hanabiho pozice, se které se to dá zkoušet. Hanabi je ale daleko, tady je Keria. Co Juha neudělá nic, navíc Hanabi může být odchycen. Bude to i ten chase od Keria, nebo T1 nakonec rozhodnou o tom, že je to zbytečný. T1 jdou po Hanabim. Chtějí si vzít ten bonus k Baronu Nashorovi, Hanabi jde pro execute, tady tenhle Sleepy Bubble ho nezastihne a Hanabi si skutečně ten execute vezme, takže tohle to dopadlo ještě docela dobře, Unified je tady proti Zeusovi, Zeus to bude chtít zkoušet, nakonec vyhodnotil, že Unified by mohl flashnout, že to je zbytečný chase a neskusí to Baron Nashor power play pro T1 a skoro 10 000 gold lead. Pomalá kontrolovaná hra, Zeus si tady bere tohle redko a potom nabíhá do tří. Je otázník, jak to dopadne, přes ultimátku se dostane na Unified a dobře to Unified odflashnul. To musíme nechat. A Zeus tady jemně greednul a intnul a umírá. No jo, red buff. Guma už ještě na flashu na Johanna na top line. Může klidně chaseovat dál, ale Johan je poměrně rychlej. Tam lze, takže Guma už je tady pálí. Tvůj flash a výměnou za nic. Takže trochu greedy, trochu riskantní play. Od T1 zase, ne že by to znamenalo nějak moc. Pořád jako to vypadá jako clean hra a čistý snowball, pardon, T1 vedou skoro o 10 000 goldů, 9 000 aktuálně a teďka s tou tier 2 to ještě poskočí, teďka už to máme, kdybych přečetl nějakou stovečku, tak prostě 10 000 goldů v 25. minutě, takže jenom drobné chybičky, ale jinak tohle je skvělá hra. Od T1 teďka jenom, aby se nestalo to, co proti G2, určitě fanoušci T1 a možná i sami T1 mají flashbacky z té hry, z toho úvodního duelu, který jsme dneska mohli sledovat. Ale tak to už by si měli pohlídat a hlavně PSG nemají jako, říkám, to bombo combo, co by mohlo kouzelně dostat zpátky do hry. Jo, Tristana může být problém, má dva itemy, ale T1 teďka berou ještě Mountainsoul Point, tohle by měla být hladká jízda a T1, aby se trochu vykoupili potom po té dnešní nepodařené party proti G2, tak je potřeba tuhle hru dokončit čistě. Jo, hele, jako T1 můžu ještě prohrát nějaký šílený Kennen Rel combo. To je jako pořád malý bombo combo. No, ale zas víš co, jako proti G2 to T1 měli o 5000 tady o 10. A to je opravdu podstatný rozdíl, tady ty itemy padají dost jinak. Mimochodem, my teda pořád nemáme tu letality. Letality Kalistu. Je to prostě jenom drk, no. Je to prostě drk na tu letalitu a potom. A to už klasická Kaisa. Kaisa, ježiš, Kalista. Taky jsem si jako přeřekl. Keria, ten tady čistí jen prostor, dobrý pouk od Fakera, pulá pena, Hanabi ho dole. A Hanabi se bude muset stáhnout. To je ale reset, který ho draho nevyjde, protože tady T1 zatím opravdu jenom poukují. Jenom drží ten perimetr. Zeus nemá barona, to je následek toho jeho malého intíku, ale přesto si prostě vezme na midu tuhle waveku. Asi to právě bude dělat.
Kevin to se vytahovat, ale nevýhoda T1 je samozřejmě range při tom Siege, protože tam je range jenom na Zoe, která při tom pouku samozřejmě to dělá strašně moc, ale u toho Siege moc ne. No a proto to PSG ještě docela statečně brání, ještě docela statečně oddalují. T1 navíc teď skončil Baronášor, když si přesto dojít pro ten inhibitor, jinak to nebylo úplně k mnoha věcem, tenhle push, ještě to drží, takže se můžou. Keria se tam dívá na Hanabiho už docela dost dlouho. To je skvělé, to je výborný, to co dělá tam prostě Keria. V klidu čtou, jo, souhlas, jako Hanabi má jeden angle, jak stopil do toho fightu a ten je mu úplně zablokovaný. A je to pomalý čekání třeba na dalšího Barona, T1 to hrají opravdu hodně profesorsky. Ale já znovu chci vychválit tu práci, kterou dělá Keria, ono to není jak flashy, ale je to hrozně důležitý. Když hraješ proti nějakému čampionovi, co má takhle nebezpečný flank, nebo zkrátka přístup do fightu ze strany, kde může ten fight celý klidně vyčistit, pokud najde velkou ultimátku, jako právě ten Kennen, tak Keria, on by mohl být se zbytkem svého týmu, ale to bys pak dával tomu Kennenovi docela dost prostoru a už bys musel počkat na to, až Kennen neflashuje a pak třeba dát ten disengage. Ale takhle ty toho Kennena nikdy nepustíš do té pozice, aby flashil. Mm-hmm. A našel tu velkou ultimátku. Hrozně obtížně se pak hraje Hanabi mu a je to taková minigame, že Hanabi se bude snažit dostat se do nějaké pozice, kde právě nebude spatřený a kde takhle překvapí T1, ale jakmile Hanabi bude spatřený na nějaké vardě, tak prostě Keria jenom se na něho zaměří, lokne se na něho kameru a to je jediný, co stačí, aby dělal v tom fightu. On tam prostě bude dělat tu stráž, on tam bude dělat zkrátka tou bouncera, že jo, co tam bude prostě stát, kdyby se náhodou ten malý křeček přiblížil, tak ho nabere body slamem, prostě pupkem ho odpálí někam pryč a ten potenciální nějaká Kennen katastrofa bude tímhle naprosto vyřešena. Takže skvělá práce, tohle Keria musí dělat dál a naopak na PSG je to nějak obejít, což může být nějakým teleportem, ale ono dostat nějakou agresivní vardu do zad T1, to bude hodně těžký, ba i nemožný, pokud T1 budou pokračovat s takhle disciplinovaným a čistým výkonem. Hanabi a Kaiving, tak tu botlinku udrželi velmi dobře. A je to další vystoupení Gumayusha a Kerry, který zas tak moc nevyčnívá. Mimochodem Unified, tak ten je třeba v lepší pozici teď za mě. Než je Gumayushi zase ten pokus odchytne Juana. Kolikrát tohle už T1 za tuhle hru zkusili a myslím, že to vyšlo jenom jednou. Vyšlo to jenom na Unifieda, jednou na midu. Zoe Graves. Kdyby to vyšlo po každý, tak to je strašně banger. Ale jo, Zoe Graves, ne, kombo, který funguje. Dambon, to si moc dobře pamatuju. Týmy mají hodně rády tuhle jungle vojku a když prostě pro ty šampiony oba je dobrá meta, tak právě když jsem je viděl oba loknutý v tom jednom draftu, tak ji se výborně doplňují, protože málo šampionů má tak velký range jako Zoe, když někoho chytí na ten follow-up, ale collateral damage. Půl letality Gravesen, co má Dark Harvest, tak to je dobrých třeba 30-40% životů. Zkušička Zeus, sám na botlane, ale samozřejmě tohle je obehratelný. PSG budou chaseovat, Zeus to otáčí. No tady Zeus může zkusit hrát, ale dobrý damage právě od Unifieda. To je právě ono, Unified, tak ten damage prostě má, bude to tradenutý za Barona. Takže pro T1 asi worth na celé mapě, OK. Ale Unifieda prostě nesmíš podcenit. Marksman PSG tak zase zastřílel a T1 můžou časem znervozňovat, zase tam ten psychologický faktor, zase vidíš, že vedeš, ale je to 9-9, že jo? Mm-hmm. Uvidíme u té souly, ta soula může být úplně klíčová, no a na tu soulu tam nebude Zeus. No a pozor na pozici Kaiwinga a Unified, oni nešli do báze, oni se tady nenápadně proplížili do řeky. By nehrozil nějaký face check, pozor, ale ta modrá kejčíka, ta spatří Unified a Kaiwinga, teďka to Faker může potrestat. A Faker dává za půl HP obou dvou hráčům Unified. I Kaiwing ale žijí, kde pak je Honor, on už tam valí. Na ulti. Skoro tele damage, Honor běží, typne to nebo ne? Unified je docela daleko, spatří ho, nespatřil. Nakonec tedy jde do Kaiwinga, OK, na Kaiwinga to stačí, ale Honor bude tradenutý, kupuje čas. A možná ani ne tradenutý, tady je Keria a je to Mountain Soul. Pro T1 tohle už by korejskému mistrovi snad mělo stačit, Tome, co myslíš? Já myslím, že teď už si tady T1 s PSG hrají moc dlouho. Jo. Tohle už je Baron, je to ta Mountain Soul, a je to Zoe Graves kompozice. Plus ještě s Gragasem. Teď už musíš jít za tím finishem. Jo tak, a když tam ten finish nepadne během následujících minuty, dvou, tří, tak se budu hrozně divit. Ale to zvláštní, zase se nám ta hra začne jak trochu nervózně protahovat. Ale prostě T1 dobrý charm na carryu, znamená chunk. A půlku životu, ale samozřejmě PSG říká, chybí Kaiwing, chybí jim ten engage a T1 si takhle veselo dojdou i pro druhý inhibitor. Jak Soula, 12 000 v kapse, double inhibitor,
To je všechno, co potřebuješ k tomu, aby vyhrál. Ještě PSG by mohli zkusit a otevřít fight. Gumayoshi se nepodařilo přeskočit tu stěnu s kvéčkem, udělal tam chybu. A PSG si toho hnedka všimli, chce toho trestat, ale Gumayoshi měl připravený stopbočky. To znamená, že žije. Hanabi kouká, jestli ta situace pro ně bude, ale dokud je tam prostě ready Keria, tak to nevadí. Oner tak s Juhanem taky, ten tak přátelsky pozdraví. Oner je brutálně napřed. Hele, tady T1, OK, Kaiving dostává zase pod full AP. T1 půjdou ještě pro ten poslední inhibitor. To je tady logický krok, mají tam obrovskou waveku. Tohle by mělo 100% stačit. Midovej se respawnul, takže pak může být ještě pro něj. T1 tady zahání PSG velmi, velmi hluboko. Poslední inhibitor by měl padnout. T1 by neměl jít do báze bez něj. Ani nemusí. A pak už to bude jenom o té tower defense. Dobrá iniciace nice. Od Kerry, krásná práce. Instantně vymazaný Hanabi. A T1 skutečně do těch dvou minutek, jak jsme to proklamovali, jdou do toho finiše. Tohle by mělo stačit, jsou tam obrovský wavky ze všech linek. Ještě se to snaží otočit Kaiving, ale tady už se mu to nepovede. Tady Faker zabí Kaivinga, dobrá iniciace od Zuse. Máme o toho, přátelé, T1 poráží PSG Talon. A přece jenom si spravili chuť na závěr dnešního dne. A obrovská radost, nadšení z Fakerovy tváře, exploze. Štěstí a ne, se aspoň diváci mají radost. No, jako, já si to určitě sloužili, aby T1 získali tuhle hru, povinná výhra, takže tuhle povinnost můžou aspoň T1 odškrtnout, takový trochu zlepšení nálady a samozřejmě hlavně důležitý je, tak jak T1 budou vypadat zítra, protože jo, ta hra byla clean a i ta hra proti G2 třeba mohla vypadat takhle, až na to, že tam nebyl třeba ten snowball tak velký a G2 samozřejmě předvedli, že i když jsou po zádu, tak se zvládnou stále dře dveře. PSG Talon měli nějaký náznaky toho comebacku, byla tam sama Tristana, kterou hrál Unified. I vlastně ta Tristana Real Botlinka, souhlasím s tím, že z Telhery by si prostě neřekl, že Gumayoshi a Karia jsou nejlepší botlany na světě a všem jako tady naklepou řízky. To byl jako solidní výkon, hlavně teda od Kerry na tom Gragasovi, teda nějakou 2-2 zase trochu třeba neodhadl, ale teďka ten engage, to byly clean. Jde vidět, že Kerry nehraje Gragase poprvé a moc dobře ví, jak udělat to body sam explosivka z combo rychle, aby nemohl oponent úplně zareagovat. I když vlastně síla toho komba byla jako nerfnutá, že už se na to dá reagovat líp, tak stejně Kerry to zahral exkluzivně. A pak Faker na Zoe, to byla show v podání midaře T1. Oner dal Flame Horizon v jungli, vedlo více než to CS, takže taky hodně slušný. A pak samozřejmě Zeus na své Irelce, taky paráda. Ale PSG jako slušný, jako drželi se a určitě dneska vlastně nebyla ani jedna hra, kde my bychom ten jeden tým odepsali a řekli, tak to je hrozný, to je konec, ti to... Byla první a tu jsem já intnul, že jsem odepsal, já jsem odepsal G2. No takhle, ale jakoby takhle zpětně, když jasně. Už se ty hry odehrály, tak oproti té skupinové fázi, tak dneska prostě na každé hře se dá najít něco zajímavého, nějaká aspoň trošku zápletka a to my se ani jako nesnažíme jako tady to nějak jako zlehčit pro PSG. Samozřejmě možná i hledáme teďka vždycky to dobrý, když už jsme si zažili tu skupinovou fázi, ale ne, všechny ty hry jsou zajímavé. A i tady aspoň PSG se jak však zdrželi, ale nakonec ten čistý snowball tým vám prošel. Vidíte, midlane damage to hovoří docela za dost. I vlastně ten jungle damage. Prostě mid jungle 2 PSG nešla moc víc. Ale jako PSG tady ani neměli mid. Všiml jsi si jedný jediný věci, která by tam od Ahry přišla za celou hru. A jako ale ani jednu. Já to tady jako... vůbec jako nestračuju ani, ale tam prostě nebyl vůbec mid, ten neexistoval. PSG na to neprohráli, to prostě nebyl úkol Ahry, ten úkol byl setup, ale jo, ten obrovský rozdíl samozřejmě byl. A tohle T1 zvládli, hodně profesorský výkon, hodně klidný, nechtěli udělat tu chybu, bylo to na ní hodně poznat, že se chtěli zbavit toho skillchecku a fakt to zahrát úplně podle učebnice. Zahráli, krásná práce a PSG, ale bojovali. No a dnešní den je tedy za námi a za mě ten den číslo 1 tak byl parádní. Já si myslím, že rozhodně. My jako Evropani, tak jsme úplně nadšení. Prostě úplná fantazie, jak jsem říkal poprvé v historii, co jsme za jeden den porazili jak čínského nebo korejského mistra, oba dva, to je prostě úplně úžasný. Je to den, ve kterým jsme viděli, že EG budou bojovat a teď mají docela zajímavou pozici po jejich vítězství. Saigon Buffalo nás trošku zklamali, to tam musíme říct. Pravda. PSG tak ti si splnili tu povinnou výhru, pak prohráli proti T1, co se dá dělat. Takže máme jeden jediný neporažený tým
který nám tady momentálně figuruje, a to jsou G2 Esports. Za mě úplně skvělá zápletka do těch dalších dní. Dámy a pánové, díky moc krát, že jste koukali, strašně moc si toho vážíme. Podpořte Hitpoint na sociálních sítích, jestli vám něco uniklo. Mrkněte na YouTube Hitpoint.cz, tam budou všechny záznamy ze všech her. A jestli chcete podpořit i nás komentátory tady na našich profilech na Instagramu a na Twitteru, tak samozřejmě budeme strašně moc rádi. Běží kvalifikace na Prague Champs na Challenger modu, startuje zítra, ještě se můžete registrovat, takže na to určitě mrkněte, jestli se chcete zúčastnit. Tohle největšího turné, který tady kdy na české League of Legends scéně byl. No a je tam ještě jedna super nabídka. Pro registrované týmy tak je 50% sleva na vstupenky. To znamená, vyplatí se účastnit, vyplatí se to zahrát, vyplatí se to zkusit i z tohoto důvodu. A pro ty z vás, kteří mají kartu Mastercard v rámci spolupráce s Komerčkou, tak myslím, že do konce dnešního dne by tam ještě měla být ta sleva 30%. Jo. Takže na to taky mrkněte, rozhodně je o co stát. A pokud se vás netýká ani jedna ta sleva, tak na to stejně mrknete, kupte lístky, bude to banger, potkáme se tam, už teď se na tom strašně moc těšíme. Tak jo, mějte se krásně, budeme se těšit i zítra, kdy opět vysíláme od 10 do 4, pokračujeme Rumble Stage MSI 2022. Přeji příjemný zbytek dnešního dne, doufám, že vás nezastihnou bouřky, který mají být hlášený, a jestli jo, tak doufám, že budete v pořádku, mějte se krásně, vidíme se zítra.